Obrň svůj telefon Panzerglasem u mobil pohotovosti a ušetříš. Kup tvrzené sklo, kryt i ochranu foťáku a vyjde tě to rovnou o několik stovek levněji. Zkrátka, čím víc koupíš, tím větší slevu získáš. Speciální slevu získáš jedině u MPCZ a na všech pobočkách mobil pohotovosti. Panzerglas můžeš kupovat pro telefony Apple, Samsung, Xiaomi, Motorola a Honor. Panzerglas, to je ta nejkvalitnější ochrana pro tvůj telefon.